činný výkon v obecné mnohovodičové soustavě. Zde máme nakreslenou N vodičovou soustavu. V první fázi máme zapojen první 1 wattmetr, prodoucívku wattmetru, do série je připojen na zátěž. V druhé fázi máme zapojen druhý wattmetr, zase prodoucívku a zátěž. V třetí fázi máme zapojen třetí wattmetr, zase prodoucívku a dále připojenou zátěž. Zde můžeme mít další vodiče, řekněme, že ve vodiči N-1 bude mít zase připojený N-1 wattmetr, zde máme zase prodoucívku, zde máme zátěž. V posledním vodiči N-vodičové soustavě, znamená, že v vodiči N máme zase zapojen wattmetr, prodoucívku, nebo prodouj okruh a zde máme připojenou zátěž. Napěťové okruhy máme zapojené, máme napájené vždycky ze vstupu proudové cívky. Takže u prvního wattmetru, napětivý okruh toho prvního wattmetru zapojený ze vstupu a je konec je připojený na takzvaný referenční úzel. Do toho referenčního úzlu připojíme konce těch napěťových okruhů těch jednotlivých wattmetrů. Označíme si zde ještě kladný směr, kladné směry proudu a napětí. Takže pokud zde budeme uvažovat napětí u 1, kdybych chtěl říct, že ještě ty konce těch zátěží jsou spojeny do uzlu, tak zde pokud budeme brát kladný směr napětí u 1, tak kladný směr proudu, protože předpokládám, že to je zátěž, musí být ve stejném smyslu, takže zde máme proud, první vodiče označím I1. A analogicky v těch ostatních vodičích, takže v druhém vodiči máme zde proud I2, ve třetím vodiči máme proud I3, v N-1 vodiči máme proud IN-1 a v posledním vodiči máme proud IN. Nakreslím zde ještě napětí. Zde máme napětí U2. Zde je napětí U3. Zde je napětí UN-1. A zde je napětí v N-tém vodiči napětí UN. Napětí na napětivých cívkách, na napětivém okruhu těch wattmetrů, u toho prvního wattmetru máme napětí mezi prvním vodičem a tím referenčním uzlem, kde jsou spojeny ty konce těch napětivých cívek, máme napětí, označím ho U10. Zde máme u druhého wattmetru máme napětí U20. U třetího wattmetru máme napětí U30. U N-1 wattmetru máme napětí N-1, u N-1, 0 a u posledního N-tého vodiče, N-tého wattmetru máme napětí UN-0. Zde ještě označím napětí mezi uzlem zátěže a tím referenčním uzlem a označím to napětí jako U0. Při tom odvození celkového výkonu budeme uvažovat okamžité hodnoty, proto jsem to taky psal malým písmenem. Takže uvažujeme okamžité hodnoty, Takže například okamžitá hodnota I1 je proud, který teče tou proudovou cívkou toho prvního wattmetru. Je to proudovou cívkou nebo okruhem, kdyby to byl digitální přístroj, cívkou wattmetru V1. To samé zase napíšu zde, aby to bylo jasný. Napětí U10 je napětí
které je na napěťové cívce. Cívce, nebo napěťové v okruhu, wattmetru V2. Takže okamžitá hodnota výkonu, kterou naměříme v tom první vodiči, se spočítá, nebo co naměří ten první wattmetr. Okamžitá hodnota výkonu, u toho wattmetru V1 je malý P1, jedna okamžitá hodnota, krát V1 rovná se I1, okamžitá hodnota proudu, krát okamžitá hodnota napětí. To nám ukazuje ten wattmetr V1. To samé u toho wattmetru V2, tady samozřejmě V1 opravím. I1,0 je napětí na napěťové cívce wattmetru V1. To je špatně poznamenal. U toho wattmetru V2 bude to zase výkon P2, se bude rovnat jako I2 krát U2,0. Tak znovu opakuji, předpokládáme okamžité hodnoty. U1,0 je okamžitá hodnota napětí na napěťové cívce na napětím okruhu wattmetru V1. I1 je okamžitá hodnota proudu tím wattmetrem V1. Součin okamžité hodnoty proudu a napětí dá nám okamžitý výkon, který nám ukazuje wattmetr V1. To samý máme u druhého wattmetru, zase součin proudu I2 krát napětí U2,0, výkon P2. U třetího wattmetru je to zase součin I3 krát U3,0. U Nth wattmetru je to součin proudu In krát napětí UN0. Takže pokud chceme spočítat celkový okamžitý výkon ve všech vodičích, N vodičích, tak celkový okamžitý výkon P spočítáme jako výkon, který nám ukazuje první wattmetr, plus výkon, který nám ukazuje druhý wattmetr, plus výkon, který nám ukazuje třetí wattmetr, plus výkon, který nám ukazuje čtvrtý wattmetr a tak dále. Výkon, který nám ukazuje N minus první wattmetr a poslední, tady napíšeme na poslední výkon toho, u toho wattmetru VN, Nth wattmetru. Můžeme si tam dosadit ty výkony, takže dohromady ten celkový výkon, okamžitá hodnota toho celkového výkonu se spočítá jako součin I1 krát U1,0 plus proud I2 krát napětí U2,0 plus proud I3 krát napětí U3,0 plus, tak bychom pokračovali dál, až bychom se dostali k Nth wattmetru, kdybychom měli proud In krát napětí UN0. Za napětí U1,0, U2,0 a U3,0 si můžeme dosadit. Když si tedy zapíšeme druhý Kirchhoff zákon, budeme aplikovat v tomto směru druhý Kirchhoff zákon. Takže když budeme aplikovat druhý Kirchhoff zákon v tomto směru, tak napětí U1,0 minus napětí U1 plus napětí U0 nám musí dát nulu. Součet napětí pod uzavřené smyčky musí dát nulu. Z toho si můžeme spočítat U1,0 a dostaneme, že U1,0 se spočítá jako U1 minus U0. Takže dosadíme si toto, si dosadíme do této rovnice a dostaneme, že za první proud opíšu I1 krát v závorce bude U1 minus U0 plus proud I2 a závorce bude mít U2 minus U0, dále proud I3 krát závorce
U3 0, U3, pardon, minus U0. A tak bychom mohli dál pokračovat. Samozřejmě pro každou tu fázi platí ta smyčka stejně. Já jsem to tady neuvedl, ale kdybychom počítali pro proud I2 0, takže zase I2 0 plus minus U2 plus U0 se rovná 0. Z toho zase můžeme spočítat, že U2 0 se rovná U2 minus U0 a tak dále. A u posledního vodiče IN v závorce budeme mít UN minus U0. Takže tady tu rovnici můžeme upravit a dáme si zvláštní členy z U1, zvláštní členy z U0 a dostaneme, že se to bude rovnat I1 krát U1 plus I2 krát U2 plus I3 krát U3 plus a u posledního vodiče to bude IN krát UN. Takže tady máme ty členy s tím napětím U1 až UN a ty ostatní členy samozřejmě s tím napětím U0 si vytkneme, tady máme minus minus, takže tady bude minus U0 a v závorce bude I1 plus I2 plus I3 plus a poslední je IN. Ale zde pro tyto proudy součet všech těch proudů okamžitých hodnot tam platí první Kirchhoffův zákon, který nám říká, že součet proudů do uzlu se ze všech těch vodičů musí dát dohromady nulu. Takže zde se to musí rovnat součet těch všech proudů 1, I2, I3 a tak dále, IN minus 1 až IN. Dohromady ten součet musí dát nulu. Takže ta závorka má nulou hodnotu a když nějaký napětí vynásobím nulou, dostanu nulu. Takže co z toho vyplývá? Z toho vyplývá, že ta správnost nezávisí na U0. Nezávisí na napětí U0. Znamená, že nezávisí to tady na tom napětí. A když tady na tom napětí to nezávisí, tak to napětí třeba může být nulový. Nulový napětí bude v okamžiku, když my třeba ten referenční uzel propojíme s tím n-tým vodičem. Když to tady propojíme, je to úplně jedno, kam ten uzel připojíme, když ho připojíme třeba na ten n-tý vodič, protože na to nezávisí, tak na vliv měření to nemá, ale my, když tady to propojíme s tím n-tým vodičem, tak tady vlastně napětí u n0 bude nulový, protože tady je zkrát, to znamená, že tento wattmetr je zde co? Je zde zbytečný. Ten je zde zbytečný. A z toho vyplývá Blondelův teorém. Blondel byl francouzský profesor, který žil na přelomu 19. a 20. století. Zabýval se energetikou, v podstatě jako první nějak zpracoval teoreticky paralelní chod synchronních generátorů, postavil taky první velký vedení ve Francii z hydroelektrárny na řece Rhône do Paříže, 350 km, to vedení mělo napětí 120 kV, bylo to někdy kolem roku 1908. Ale taky podle něho se jmenuje ten Blondelův teorém, který nám říká, že n-vodičové soustavě, abychom správně měřili, nám stačí pouze n-1 wattmetrů. Takže pro správnost měření nám stačí pouze n-1 wattmetrů. A to měření je správné i při obecné napěťové soustavě a obecné proudové soustavě. A dokonce to prostě
nezávisí, nebo je to správné i při nesinusovém průběhu proudu. To měření je zatíženo pouze chybou, která je dána vlastní spotřebu těch měřících systémů a přesností těch jednotlivých wattmetrů, například třídou přesnosti. Podle Blondelova teorému rozdělujeme zapojení na klasická, takže Blondel, rozlišujeme na zapojení klasická, nebo klasické zapojení, klasické zapojení, no že to je měření, kdy měříme bez chyby metody, kde splňuje ten požadavek N minus 1 wattmetrů. A potom na zapojení umělé zapojení, které je zdrojem, kde nesplníme ten požadavek N minus 1 wattmetrů a to umělé zapojení je zdrojem nejrůznějších chyb. Děkuji za pozornost.